Użyj baterki. Dotknął się startu. Aby była zelena. Pak dojdu. Pokud dojdu do cíle, já to obelským drátem, takže svítí zelená a dojdu na cíl a dotknu se. Motorek už jede, toto už můžu pustit, tady se můžu dotýkat jak chci a motorek jede. A čekám, až se otevře. Důležité je potom baterie vyjmout, až se otevřou dvířka, aby ten motorek se vrátil zpátky, tak keška se otevře sama. Tím, jak se otevře, tak se tady k vypínačem vyresetuje, takže člověk se zatím zapíše do logbooku a motorek se zatím vrátí. Tento motorek. Motorek se zatím vrátí do původního stavu. No a stačí zavřít dvířka a vyjde baterky.